bylo by to lepší, kdybychom vyhráli, byl by to lepší pocit, ale i tak jsem za to rád a škoda, že ta sezóna ještě nepokračuje. No, tady ta. Protože si myslím, že teďka jsme se zvedli a uhráli bychom teďka dobrý zápasy podle mě. Ty předchozí dva zápasy jako ukázaly, že můžeme uhrávat dobrý výsledky a nevím, proč jsme to dneska nezvládli. Myslím si, že jsme na to měli. Jsme teďka dobře nastartovaní k tomu, aby jsme se zachránili v pohodě a stoupali tabulkou výš a výš.